Co chceš dělat s tím kapesníkem? Nemám ráda živé vysílání. Dobrá trefa, takhle nás kamera nezachytí. A my můžeme vejít do domu a osvobodit princeznu. Co se děje? To nevím, klíčem nejde otočit. Prosím, princezno Amy, i když tu nejsi s námi, zkus nám pomoct. Dobře, Flo. Skvěle, má paničko. Děkuju vám. Půjdete se mnou dovnitř? Já tě neopustím, to víš moc dobře. Rychle pojďme dovnitř a zachraňme Amy. Operace princezna, druhá část. Půjdete se mnou dovnitř? Já tě nikdy neopustím, paničko. Rychle dovnitř a zachránit Amy. Pa! Ani krok, je to nebezpečné. Ha? Co to je? Co jí vadí? To přesně nevím, ale věřím jí. Tohle jsou fotobuňky. A na co to je? Když si před ní stoupneš, spustíš alarm. Teď potřebujeme technologického čaroděje. Přesně. Hodný pejsek. Děkuji ti. Ale proč tě chválí? Co jsi řekl? To nevím. Zázraku, vzpomínáš si na ten film, který jsme nedávno viděli? Musím přiznat, že jsem při něm malinko usnul. Hrdina musel překonat fotobuňky, jako jsou tady. A víš, jak to zvládl? Přece s tímhle. Co to je? Repelent proti komáru. To je otravný hmyz, ale myslím, že tady v domě nekoušou. Sprej by měl zaslepit čočku, nebo alespoň doufám. Dobře, tak to bychom měli. Jsi úžasná. Pojďme na další fotobuňky. A teď rychle pro princeznu. Zvedá žluč, probouzí to ve mně velký vztek. Jste volní, všichni jste volní. Jen běžte. Moc krát, ano. Děkujeme. Věděla, že se pro mě vrátíš. Tady bych vás nenechala. Už nevím, jak chutná svoboda. Amy! Jsem šťastná, že vás vidím, přátelé. I my jsme šťastní, princezno. Ahoj, Amy. Promluvíme si později. Teď se odsud musíme dostat ještě. Kraky! Se mi dostaneš do zubu. S tebou tolik bych se nerozčilovala. Tyhle mříže nerozkousáš, tak lehni. Jste teď mými vězni a já mile ráda podám tuhle zprávu budoucí královně kapesního království, tedy i mě. Tentokrát budeš určitě spokojená, Imo. Je tak čisté, že se v něm vidíš. Dej mi to, stejně nejsi hezký. Ne, chci to vyleštit. Ale vždyť to leštíme už 2 hodiny. Já přece nemůžu za to, že jste budiš k ničemu. No tak pokračujte. O, to je tedy otrava. Říkal jsi něco? Já ne, možná tady Zul. Já jsem nic neříkal, to on tu něco brblal. Buďte ticha. Krakia volá z velkého města. Poslouchám, ty hloupý ptáku. Imo, mám dobré zprávy. Hádej, koho tu mám chycenýho?
mou sestrou Amy. Dobrá práce, Krakio, aspoň ty děláš, co máš. Tolik si přáli být u své princezny, že jsem se rozhodla, že jim to splním. Ale Imo, jak jsi nám to mohla udělat? Poslyš, drahá sestřičko, ty mi teď nemáš co poroučet. Já vládla s láskou, ale tvoje srdce je zlé. Díky za lichotku, ale taková jsem byla od jak živa. To není pravda. Ty hloupá, tak to chodí, když máš moc čisté srdce. Nevidíš pak zlo v ostatních? Ale já si vzpomínám na spoustu hezkých chvil. Vzpomínám si, že jsme se měli rádi. Pak máš špatnou paměť. Ty vzpomínáš si, jak jsi zranila packu? Ano, to byla nehoda. Ne, to jsem ti tvrdila já. Myslela, že ti to bylo líto. Pravdou je, že už tenkrát jsem tě nemohla vystát. Jestli chceš znát pravdu, vždycky jsem tě nesnášela. Krakio, dávej pozor, nesmíš je pustit z očí. Na mě je spolech, Imo. Jestli je necháš utéct, tak přijdeš o zobák. Všechno je má chyba. Proč? Kdybych tenkrát rozpoznala závist své sestry, možná bych jim mohla pomoct. V jejím srdci je moc zla. Nesmíš si dávat vinu za činy druhých. Každý je zodpovědný za své vlastní. Radši si sedni a zmlkni. Ty nám nerozkazuj. Radši udělejme, co nám říká. Musíme něco vymyslet, ale rychle. Lovec se může dorazit každou chvíli. Tím tlačítkem se ovládá mříž, ale jak ho zmáčknout? Asi se nám nepodaří odvést pozornost té vrány. Poslyš, Flo, a co kdybychom... Ano, zkusme to. Stejně nemáme co ztratit. Krakio, mohu se tě na něco zeptat? Co máš z toho, že posloucháš rozkazy mé sestry? Varuju tě, na mě své triky nezkoušej, nepustím tě a hotovo. Já vím, rozhodně se tě nesnažím podvést. Vidím, že jsi velice chytrá. A to bych řekla. Zázraku, teď tě potřebuji. Jsem jedno ucho. Uvězněná zvířátka nám musí pomoct. Potřebuju jejich obojky. Obojky? Na co jejich obojky? Nejsou zvyklí na to, že člověk rozumí tomu, co říkají. Ale tobě určitě uvěří. Přátelé, je to moc důležité. Potřebujeme vaše obojky. Jíma, štěstí, že mě našla. Bez mé inteligence a statečnosti by její plán nikdy nevyšel. Oh, kéž by mi také pomáhal někdo jako ty. Krakia neví, že její ješitnost je naší jedinou šancí. Ano, máš je to přesně tak, jak říkám. Jsem hodně chytrá, díky tomu se Jíma stane královnou a já budu sedět po jejím boku. No tak, Flo, teď je řada na tobě. No tak! Co se to tam děje? Zase jsem to tlačítko měla. Znovu ty to zvládneš. Ne, dost! Dobrá práce, Flo, jsi úžasná. Skvělá trefa, nejlepší paní. Tak co říkáte? Padáme odsud? To je skvělý nápad. Stojte, nesmíte. To si jen myslíš. Konečně na svobodě, nechce se mi tomu věřit. Promiňte, nevyrušil jsem vás. Tak pojď. Rychle pryč, utíkejme tudy. Teď jste v pasti. Kde to jsme? Nevím, ale jsme v koncích.
Ano, není tu ani okno. Je mi to líto, padli jste do pasti kvůli mé záchraně. Neměj výčitky, princezno. Zázrak má pravdu, jsme přátelé a přátelé si pomáhají, nehledě na ztráty. Jedna věc je jistá, ty bys pro nás udělala to tež. Máš pravdu, Flo. Máte pravdu, přátelé. Postavíme se této nemilé situaci společně a určitě to zvládneme. Moudrá slova, my mu ukážem. Když už mluvíme o lovci, kde teď asi je? Jsme tady zamčení už přes hodinu. Možná chce, abychom uvěřili, že odešel a pokusili se utéct. Buďme si jistí, vrátí se. Jsi tam ještě pořád, holčičko. Co kdybys otevřela a šla pěkně za mnou? Ani za nic, pane. Tak to je zlé, protože tady mám někoho, kdo s tebou chce mluvit. Flo, okamžitě ty dveře otevři. Tati, jsi to ty? Jsi to doopravdy ty? Hned to otevřu. Tati, jsem moc ráda, že si tady všechno ti řeknu. Nechci o tom slyšet ani slovo. Ale, tati, všechno ti můžu vysvětlit. Tento pán už mi všechno vysvětlil, když pro mě přišel. Uvědomuješ si, co jsi udělala? Hned se mu tady omluv. To on by se měl omluvit všem zvířátkům, které tady vězní. Vždyť je to jeho práce, Flo. Ten člověk pomáhá opuštěným zvířatům, dává jim střechu a jídlo. Jen aby je výhodně prodal. Když jsme u toho, vaše dcera lehko vážně pustila všechna má zvířata a tím mi způsobila značnou finanční ztrátu. Uvědomuji si, že máte právo po mně chtít náhradu. Stačil by malý šek. Moje nejmilejší kočička mi zůstala. Naštěstí.